Největší e-shop s filmovými novinkami na DVD, Blu-ray a Blu-ray 3D. Spolupráce s filmovými fanoušky a sběrateli. Váš filmový domov. Filmarena.cz. Zdravím všechny filmové fanoušky, já se jmenuji Václav Suchý a vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Film Arena, ve kterém si představíme všechny Blu-ray edice filmu Avengers Age of Ultron, které u nás Magicbox vydává. Jak můžete vidět, jsou to celkem 4 edice, máme tady klasickou 2D verzi, pak je tady Emery, který obsahuje jak 3D verzi, tak 2D verzi filmu a distributor na něj použil opravdu pěkný rukávek. Nechybí ani Steelbook, který se konečně podařilo nám ve spolupráci s Magicboxem domluvit pro náš trh. U předchozích Marvelovek to tak úspěšné jednání nebylo, takže máme opravdu velkou radost, že se tady tenhle ten pěkný plech podařilo zajistit. A samozřejmě Magicbox vydává ještě kolekci obou filmů, která obsahuje jak 3D, tak 2D verze prvního a druhého dílu. Líbí se mi také, že všechny vlastně tady tyhle ty edice jsou tím vizuálem odlišený, takže nic by se nemělo opakovat, ale na tady tohle to už jsme od Magicboxu zvyklí. Podíváme se na ten 2D Emery, tady máme všechny hlavní hrdiny připravené do akce. Podíváme se na zadní část, nechybí synopse, samozřejmě nový hrdina se tady v tomhletom filmu objeví, také několik obrázků z filmu tady máme a informace o tom, že tady nalezneme jeden disk a je tady i zmínka o bonusových materiálech, takže nás určitě bude zajímat, o čem jsou, v jaké jsou kvalitě a jestli budou obsahovat české titulky. Po rozevření nás tady čeká klasický disneyovský potisk, máme tady modré pozadí a bílý název filmu a bohužel tady nemáme vnitřní artwork, který by určitě tady tenhle ten Emery vyšperkoval. Takže první edici máme vyřešenou, druhá to je tady ta 3D verze, která obsahuje 2D verzi a je zabalená tady v tomhle tom pěkném rukávku. Je lesklý, je na ní použit parciální lak a je embosovaný, takže určitě zajímavý, myslím si, že tady tohle to potěší fanoušky, kteří si pořídí tady tuhle tu Blu-ray edici. To opravdu moc pěkné, záleží vždycky, jak to pak nasvítíte, tak ono to pak vynikne, je to takový podobný efekt, který je u toho Steelbooku, takže tady tohle to opravdu milé překvapení. A na zadní části, tak tady máte prakticky to samé, co bylo u toho 2D Emery, i když tady opět se použije ten parciální lak, ale je tady informace o tom, že to obsahuje 3Dčko. Já to tedy vysunu a vidíte, že tady ten motiv je stejný, to takhle většinou u Marvelovek, když jsou ukrytý v rukávku, bývá, takže ten rukávek hodnotím kladně. Ten je trošičku tmavší, tady to je zase takový světlejší barvy, ono souvisí s tím, jak je to vyrobeno, takže tady to trošičku vystoupí ten obrázek, nebo bude lépe vidět ten motiv a zadní strana, ta je stejná. Nakoukneme ještě dovnitř a tady vidíte, že opět je ten 3D Blu-ray disk navíc, ale v tom stejném barevném podání. Tak, kamery. Podíváme se ještě na kolekci, než se dostaneme ke Steelbooku. Je to takový ten klasický boxetíček. Tady tenhle ten je to uschované v šubru. Je na něm logo Avengers a tady vlastně název prvního a druhého dílu. Nechybí ani informace o tom, že je to v 3Dčku. Takhle vypadá hřbet a tady jsou zasunuty dva klasické Emery. Ten první díl vyšel v silnějším Emery a ten druhý díl, ten už má tenčí verzi, takže proto je ten šubr trošičku širší. Tu 3Dčkovou verzi druhého dílu jsme si ukazovali, tak já vám jenom pak připomenu, pokud ještě nemáte ve svých sbírkách, jak vypadá ten první díl v 3Dčku. Opět tady máme hlavní hrdiny a vzadu nalezne to, co všechno tady tenhle ten Blu-ray disk obsahuje a uvnitř máme opět modré pozadí, ale tentokrát ne bílý, ale stříbrný název filmu a ty okolní potisky. Tak, takže určitě, pokud nemáte ani jeden díl a neuvažujete o Steelbooku, tak si myslím, že vás tady tahle edice mohla zaujmout. A dostáváme se k zlatému hřebu dnešního večera a tím je tady tenhle ten Steelbook, ten dorazil v quarterslipu, takže dá se to vysunout. Tady ten plech je to v tom ukrytu, aby se tomu nic nestalo, aby to dobře drželo, když se to k vám, než se to k vám dostane. A ta zadní strana je vlastně stejná jako u těch 3D verzí, ten, co se týká těch informací toho potisku. Tak, takhle tedy vypadá Steelbook, já už jsem to fotil na náš magazín. Dominantou je logo Avengers, je na tmavším matném podkladu a to logo je zdůrazněno
debosem, takže když si to přejedete, tak tady ta vnitřní část právě ustupuje dovnitř, je to takový jemnější debos, na první pohled to úplně nejde znát, je to pak vidět opravdu, když to přejedete prstem, a pak záleží, jak tady tenhle ten steelbook budete natáčet, tak buk to logo bude vystupovat a trošičku se rozzáří, anebo naopak se bude schovávat a ustoupí do pozadí. Je to způsobeno tím, že na tom je použit parciální lak, takže ačkoliv ten design vypadá jednoduše, decentně, tak tady tenhle ten efekt je opravdu dobře udělaný a zase to připomíná vzhledem ten steelbook, který vyšel v zahraničí, co se týká toho prvního dílu, ten bohužel se u nás oficiálně neprodával. Marvel na svůj steelbook poslední dobou, nebo na všechny své steelbooky poslední dobou dává jenom superhrdiny, nedává tam název filmu, takže tak tomu je taky tady. Máme tady přehled superhrdinů, který se objevují tady v tomhle filmu, a vzadu máme Ultrona. Takže taky opět je to na něj použit parcelární lak, je to takový krasavec a opět vidíte, že buk vystupuje podle toho, jak to natočíte, nebo ustupuje do pozadí. Takže tady ten steelbook je koncepčně sladěný, když to rozevřete, tak to vypadá takhle a ty efekty jsou na tom použity stejně, ale tentokrát už bez debosu. Tak, podíváme se dovnitř, tady máme oba dva disky samozřejmě, jsou umístěny za sebou, na jedné na té pravé straně, a když je odděláme, tak se pod nima ukrývá vnitřní artwork a na něm opět máme takový průřez všemi superhrdinami, kteří se objevují tady v tomhletom filmu, takže vnitřní artwork si myslím, že určitě zvolený dobře a koncepčně to celé zapadá do toho pojetí steelbooku, takže teďka už nám nic nebrání v tom, abychom se šli podívat na to, jak vypadá menu Blu-ray disku a co všechno na něm najdeme. Jak můžete vidět, tak Myšák si pro nás tentokrát připravil opět pěkné videosekvenční menu. Je to takový průřez filmem, jsou tady představení jednotliví superhrdinové. Vidíte, že to má i akční nádech, takže určitě tady tohle to chválím. U těch Marvelovek to tak většinou bývá, nebo u minulých Avengers, pokud mě má chatrná paměť neklame, to tak bylo také, takže tady tohle to chválím. Samozřejmě na pozadí symbolická hudba pro tady tenhle ten film a máme tady pak dole takový rámeček s jednotlivými položkami filmu, takže se na ně můžeme jít rovnou podívat. Tou první je přehrát film, ten je v originálním poměru 2:40:1 a nabízí dohromady 141 minut komiksové super týmovky, komiksové super zábavy. A co se týká obrazové kvality, tak si myslím, že opět tady tohleto se povedlo. Pro Marvel nebo potažmo Disney je tady tohleto Avengers výkladní skříň, takže tady se snažili. Co se týká toho 3Dčka, tak to samozřejmě vždycky vzniká u Marvelu v postprodukci, takže je prakticky identický s tím prvním dílem. Je to spíše o vyjádření prostorovosti, než by pořád něco lítalo směrem k vám, ale určitě tady tohleto také smysl má, abyste si vychutnali tady tenhle ten film naplno. Pokud fandíte 3Dčku, tak určitě si můžete pustit tady tuhletu verzi s klidným srdcem. Pojďme se podívat na bonusy, to je druhá položka. Marvel si pro nás tentokrát nachystal 47 minut bonusů, to je takový standard. Samozřejmě, kdyby ta bonusová stopáž byla bohatší, vzhledem k tomu, jaký je to velký film, jak byl úspěšný v kinech, tak bychom určitě byli rádi. Všechny bonusy jsou samozřejmě ve Full HDčku a obsahují české titulky. Máme tady jako první 21 minut dlouhý dokument, což je takový film o filmu, takže průřez filmem. Samozřejmě na začátku herci jsou rádi, že se opět vrátili, vítají i nováčky, takže jejich pocity, dojmy, pak režisér vysvětluje svoji vizi, máme tady část věnovanou digitálním efektům plus motion capture a pak tam je část věnovaná i honičkám v Soulu a samozřejmě lokacím. Bohužel je to 21 minut, takže nic se nestačí pořádně rozvést, což je opravdu škoda. Myslím si, že každá část toho bonusu by si určitě zasloužila svoji půl hodinku, že by to fanoušky tady tohleté super týmovky určitě zajímalo a myslím si, že materiálu by mohlo být až, ale je to v 21 minutách, musíme se s tím smířit. Pak tady máme Nekonečnou šestku, to se věnuje těm kamenům Nekonečná, to jsou vlastně ty šutry, které provází všechny Marvelovky, vždycky v každém filmu nějaký najdete, takže takové zhrnutí. Tady tohle to chválím, je to 7-minutovka a když na ní koukáte, tak vám pak postupně dochází, jak je opravdu ten marvelovský filmový svět propojený, takže takové krásné připomenutí plus vysvětlení každého kamene, který k čemu je a v jakém filmu se objevil, takže
u třetích Avengers by mělo užít o všechno, takže po tady tomhletom dokumentu mé očekávání opravdu na třetí Avengery opravdu stouplo na maximum, takže tady tenhle ten dokument mě hodně zaujal a určitě zajímavý. A samozřejmě poslední, tak Avengers ty se natáčí v hodně pestrých lokalitách, prakticky po celém světě, snaží se to udělat co nejpestřejší, takže tady máte tuším takovou 4-minutovku, která celé tady tohleto zhrne a ukáže lokality, ve kterých se tady tenhle ten velkofilm natáčel. Pojďme se podívat dále, co tam máme. Jsou tam smazané scény a prodloužené scény, takže opět takový tradiční bonus. Může se to pustit samozřejmě s audiokomandářem režiséra, ten je však bez českých titulků a ty scény tady jsou 4, takže opět můžete porovnat, jestli je dobře nebo špatně, že ve filmu byly tady tyhle ty části vynechány. Samozřejmě nejsou tam úplně dodělané digitální efekty, vidíte tam občas i zelené pozadí, ale zážitek by vám to zkazit nemělo. Pak tady máme gag reel, samozřejmě herci během natáčení zažívají i srandu, takže nepovedené záběry plus jejich blbnutí, takže na pobavení určitě ideální. A poslední, co tady máme, tak je audio komentář plus pak informace o tady tomu, kdo se podílel na tady tomhletom filmu. Tak, pojďme se podívat na výběr scén. Říkal jsem, že film má 141 minut, 14 kapitol, mohlo bych být o něco více samozřejmě. Chválím však, že ty kapitoly jsou pojmenované, samozřejmě je to v angličtině, ale já mám nastavené teda menu v angličtině, přiznám se, že nevím, jestli to je v češtině, když to máte daný do češtiny, ale to nevadí, je tady časová osička, takže možná kdyby byl jenom větší počet kapitol, tak by byl spokojenější, jinak nemám co vytknout. Pojďme se podívat na nastavení zvukových stop. 2D-čková verze, což je docela zajímavý, 2D-čková verze obsahuje anglickou 5.1 DTS HD Master Audio a 3D-čková verze obsahuje 7.1 DTS HD Master Audio, což se přiznám, že jsem tuším ještě moc neviděl, že by na 3D-čkové i 2D-čkové verzi byl odlišný zvuk, bohužel to značí to, že jsme v regionu, který není pro Disney pravděpodobně tak důležitý, tak nechápu moc tady tenhle ten krok, tak je to škoda, když u 3Dčka máme 7.1 zvuk, tak proč je u 2Dčka pouze 5.1 zvuk? Předpokládám, že většina z vás samozřejmě má doma 5.1 aparaturu, ale ten, kdo investoval trošičku více peněz nebo měl více prostoru doma a chtěl si užít maximální zážitek, tak možná bude zklamaný, pokud nekouká na filmy v 3Dčku, ale má je rád ve 2D verzi, protože ten maximální zvuk si vychutná pouze u 3Dčka, takže na tady tohleto jsem chtěl určitě upozornit. Máme tady 5.1 český dubbing Dolby Digital, samozřejmě minutovou ukázku dubbingu najdete na webu film-arena.cz, kde je tady tenhle ten titul již vložený. Pojďme se ještě v rychlosti podívat na titulky, které jsou přítomny na tomhletom Blu-ray disku. Jsou tady samozřejmě anglické pro neslyšící, takže si budete moct procvičovat vaši angličtinu, pokud máte chuť, a nechybí samozřejmě ani české titulky. A nakonec tady máme pak ukázky dalších filmů. Myslím si, že Avengers obstály na Blu-ray discích, máme povedený obrazový přepis, ten zvuk samozřejmě u 3Dčka, jak jsem již zmiňoval, o něco lepší, pokud máte patřičnou aparaturu. Bonusových materiálů je tady průměrné množství, samozřejmě takového velkofilmu bych jich uvítal podstatně více, protože je to samozřejmě zajímavé, určitě se tam toho odehrálo více, mohli se věnovat třeba více digitálním efektům, je to všechno, jak jsem již říkal, zhrnuto pouze v té 21-minutovce. Obaly, určitě jsem rád, že se k nám podařilo konečně dostat Steelbook Avengers nebo Steelbook nějaké Marvelovky. Měli jsme tady předtím Steelbook třeba prvního Kapitána Ameriky a pak byl chvilku klip popišně, ale samozřejmě Filmarena se snažila tady tyhle ty Steelbooky celou dobu zajistit pro náš trh ve spolupráci s Magic Boxem, tak máme obrovskou radost, že se to tentokrát povedlo, a pokud někdo uvažuje o tom MRA 3D plus 2D, tak jste viděli v unboxingu, že obsahuje opravdu moc pěkný rukávek, takže ten, kdo si objednal tady tuhletu edici, tak s tím bude spokojený, takže si myslím, že jeden z nejlepší a největší komiksový film letošního roku na Blu-ray disku obstál, má toho co nabídnout a myslím si, že pro komiksové filmové fanoušky je tady tohleto povinnost. Já vám tedy děkuji za pozornost, nezapomeňte samozřejmě pravidelně sledovat stránky našeho magazínu film-arena.cz, aby vám neutekly žádné informace ze světa filmu, a samozřejmě pokud uvažujete o nákupu nějakého filmu, tak se ho pořiďte na e-shopu filmarena.cz. Tak se zatím mějte a já se s vámi budu těšit u dalších dílů, naslyšenou.